Jo, mňami mňami. Co to vidím před sebou? Váva vývá, přátelé, kamarádi. Arizona server, co jsem cože? To tam nikdo nepsal Vanilla plus Loot plus Cars. Tohle mapa. Kam jsem to vles? Tam bylo napsáno Vanilla. Nicméně tenhle server, přátelé, kamarádi, má 100 slotů, čekal jsem tu, a nevím, asi 16. v řadě jsem byl, když jsem se připojoval, takže bych tipnul, že tu možná 100 hráčů hraje. Ale vypadalo to, že to je teda vanilka, no, nicméně to asi úplně vanilka není. No, co teď s tím? Asi se tady proběhnou a uvidíme, jestli to bude stát za to nebo ne. Takže se dá říct, že toto bude asi trošku raritní video z nějakého modovaného serveru, no. Ale tohle jsem tam fakt napsaný nebylo, to jsem si všiml až teď, a když už jsem stál tu frontu, tak zase si říkám, že... Co tady podívám. Doufám, že se budeme všichni hezky pěkně bavit, přátelé, a jdeme na to. Kraš. To není tu koudlok, jo? Tak to je dobrý znamení. A tohle co teda postavit, to muselo zabrat docela jako chvíli, ne? 1900, otočíme. Někdo běží. No, že zomb. Není tam 1900, jo? Jo, zombice asi tady plašila. Nevadí. Hole ho, stan takhle. Ne, že by to nebylo hezký. Ale musí to být nějak brutálně asi tady modnutý, protože to postavina na Malsku, to nebude jen tak jako na vanilce. Jo, no jo, tady je věcí, tyjo, pohasených. Zmrzlý to je, což je dobrý, že tu člověk teda nemůže jen tak prostě jíst jako normálně. Ale rýži zrovna jíst můžu. Jakoby nic, protože ta nemá jak zmrznout. No, jdeme dál. Až ta voda není zmrzlá, jo. Když zmáčknu M-ko, tak mi normálně vyskočí mapka, takže budíš. Takže takhle trošku doleva. No a tu mapu asi úplně nepotřebuju, ne, když stačí zmáčknout M-ko a je tam taky. Tak co asi najdu tady na posedu? No, to bude blazo s nábojem a granátomet, raketomet, jaderná hlavice, nic takovýho. Nic tady není. Kaž, někdo jde. Yo, what the fuck? Bro, you scared the hell out of me, yo! Okay. Yo, what the hell, bro? Spider-Man, bro, jumping on top of the people. That's right. I was afraid of you, bro. Bro, you scared the hell out of me, bro. I swear, I was like, changing my hoodie. Yo. That's awesome. So, I'm heading to the airfield, to my teammate. I just died there, wanna come with me. Alright. Came up. Alright, let's go. Can you just tell me some words about this server? I'm new here and I don't know if it worth or not. Playing on the server? Well, it's actually like a PvP server and it's only for fun, you know? You cannot like play the whole week on the server. So like for a couple hours for fun, you know? Alright, so... Server restart. A pro je to PvP server, hlavně jako pro zábavu. No tak uvidíme. Počkáme na restart. A jsem zpátky, tak. Panáček už je pryč mimochodem. To nevadí. Já si jdu najít rychle nějaký kvér. Marko, proč mizela zase? Hood? A? Stany, jo. No, dostanu se tam nějak. Další stan. Nešáhneš tam. Tak si zase zatočíme, no. Ten bude, hele, ten si myslí, že je to moje, ne? ...1952, jo. Tam ale běžel, hele, tady. Tamhle běží. Někdo další. Hemží se to tu hráčem a to je dobrý. Tak, nepovedlo se mi ani tohle, nevadí no, škoda, musí spíš sebrat, sehnat ten kvér a někoho killnout. Hej! Tady bez tak bude fungovat i vysílačka, hele, schválně zapnu. Jestli někoho uslyšíme za chvíli. Halo, tady Impulzovi, halo. Co to je, tamhle taky někdo stavil. Ale tady na každém rohu normálně někdo bydlí. Zajímavý. Že jak se tady dá stavit takhle do vzduchu, tak to jaksi asi nemám šanci přejumpnout úplně. Jako jsem zvyklý na skutečných vanilkách. No jo, tak poběž dál. Wow! Sakra. Tamhle běží zombové.
Možná bych měl tu vysílačku vypnout, veď teďkon. Když jdeš za mnou, zombie, sakra, nevystřelil. Tady nic není nikde. Brousek. Proběhnu tamhle nahoru, tam bych mohl najít už bouchačku, což. No už o čepice, no prosím tě. Ne, není tu žádná zbraň. No. Takže kde jsem? No, popíšem schválně takhle rovně. Ale ono taky, no už mám hele žízeň. Tak se napiju normálně té vody, co jsem našel. Vezmu si marťánka, hele, třeba by mi mohl i pomoct. Tak utíkej. No. Já si tu kartuš asi jako vezmu, no. Ona se docela hodí. No, tak možná nevezmu, protože je hodně velká. Tak. Ježiš, co je, mi dropli FPS úplně. Úplně hrozně. Proč? No. To je normální tohle. Jo, jdeme dál, pojď. Hej. Hele. Každý tady střílí. Vám, že mě odkrádlo je tenhle ten. Poběžím za ním. Na mě koukal, ne, z toho křoví. No, když se ale s ním nařežu, tak to jako nebude úplně ono. Nic. Zatraceně. Co? Baterka. Počkej, co se to tu válí? Jo, zomb. Já už se lek, že to je hráč nějaký. Bych ho stáhnul z kůže, okradl. O. Tady má nějaký... Ježiš. Jdi pryč. Cože, kde jste se tu vzali najednou? Prolezu tady nějak. Nevypadá to, co? Třímístnej. Má smysl to vůbec lesně a... Ne, nechte mě, havěť. Tím prostě zdrhnu. Jestli tam je na moc neubývák, tak na to koukám. No jen utíky. Nemohnem. Ojíš. Tamhle je někdo. Zomb. Je. Yeah. To jsem si moc nepomohl tady. Budu se stejnou dolů, jako mi chci říct. Mě snipne akorát někdo, jak tady čumím takhle. Tamhle někdo běží. Tamhle hraju. Nějaký ohnivý sporty. Ale takhle mu zamávám. Co když jim tam něco hodím? To hodím tam. Už jsi tam proběh jelen? No. Myslím si, že tu bude sranda na tomhle tom serveru. Člověk by si tu zastřílel krásně. Jenom mít nějakou tu zbraň. Pojď slejdni to normálně. Kašli na ty rukavice, ty to vydržej. Když už to tam rozdělali ten oheň, tak bych toho mohl lehce využít, ne? To jo, to bylo vejš, než jsem chtěl, já chtěl na to lešení. Naplň vodou. Co, nechali jste mi tu něco hezkýho? Asi ne. To bylo blízko. A jak to mám, prosím tě, jako ohřát? Spíše rozmrazit. Mrznoucí, mňamy. No, omezíme odsaď. Mám z toho trošičku strach. No, to není třeba přeci kompas. Už je tu mapa. Třímístnej, ne čtyř. Ty jo, neproskočím tam. Kdybych tam dal nějaký improvizovaný přístřešek nebo tak něco. Čeho tam bez tak bude mít ještě jednu bránu? Pokračuju radši dál. Tady taky někdo bydlí, hra. Tady je to všechno úplně zabydlený. Oh.
Tak, pokus číslo 2. Jsem zase na tom stejném místě spawnutý. Ale to je jiná budova, ne? Aha. Co já myslím, že bys tam nevyskočil nějak? To je moc vysoko, viď? Jo. Aha. Já jsem tam podlesil. Škovy oči. Tak to jsem si normálně už začal myslet, že to tady zapomněl zamknout. Počkej. Zavřít. Horní dolní, what? On se tam zabarikádoval, jo. Ne, tady je, hele. 1900 zatočíme, pojď. Šiši Kriste. On je někdy tady kousek ode mě. Je to hrozná rána vždycky. Jo, tak jsem to normálně otevřel. To jsem si myslel, že budu šikovnější. A jdeme dál. Pojď. Ale perlíček, jo. No teda. Tak, kam teď? Šišmarja. Mně teď došlo, že já nejsem na tom stejném místě jako předtím. Jsem byl tady. Někde. Já jsem úplně... úplně jinde. Aha. To schová do kalhot radši. Bož možná mě tu zabije. Hlad. No jo. To není dobrý. Je to studna. Tady, aha. Takhle tam. Tam je nějaká budova. Ergo, ten strom se zlomí, ne? Airdrop Skyfall. Airfield Factory. Upalovač. Ježiš. A few moments later. Jen tak trošičku jsem si pootočil. Tady zase nějaká celta vykukuje, ne? Tyjo, škoda, že to není ten barák, do kterého se dá doskočit, no. Tím zadním... Tím zadním oknem. No. Nic, dál běžím, pojď. No jo. Stodo, vsadím se, že tam někdo bude bydlet. Ne, jo. Hey, what's up? Vyzkoušíme sílu perlíku. Oh, ale on tu něco měl takhle, jo. Kaž. To se zabavuje. Takhle hezky pěkně si vezmu tého suchý a teplý. Revolver. Jo. Teda takhle si tu nasyslil, jo. To bude nadávek. I am sorry. Perlík je účinný dost, teda to jako je vidět. Chudák asi se úplně prát ani nechtěl. Proč by to dělal? Když viděl, jak jsem extrémně silný. Abych ho normálně mohl kuchnout a sníst, co? Protože mám docela hladík. Ty jo. No. Jako pyšnej na to nebudu. Ale já ho fakt musím sníst. Protože nic jiného prostě mi nezbývá. Šup. Sakra. Někdo sem jde. Wow! Co to bylo? To byl on bez tak znova. A nebo další oběd. Tu máš. Ty jo, jak na mě nalítnul. Ne, já si mě už čekal tenhle ten, že budu tady, že jo, za tím rohem. Jak jinak. Zavřem. No jo, jde se opejkat. Jak je to horký, tak to ještě žrát nemůžu. Ale můžu se tím zahřát. Hm.
No, nedá se svítit, Lukáš, ochudnej, jestli mě to bude zabíjet. Bude. Oh, hi. Wow. To je fakt brutálně silnej ten perlík. Brutálně. No tak já tě nařežu tentokrát, promiň. No vidíš. Uj, tajbl. To jsem selek. Už mě karma dostihla. Tak další pokus, pokus číslo 3. Co pak, hele. CR-ko. Bude v tom náboj? Není v tom náboj. To je škoda. To je škoda. Jo, jalovisko, přede mnou. Ale. Lopata, dobře no. Co? Ne, kraviny. Ne. To víš, že jo. Vylezu nahoru a skočím na něj potom. Je, hele, Vinka. Pojď pryč. Vinka se mi úplně nehodí, tyjo, zrovna. Brýle. Asi bude noc za chvíli, ne? To bych ty brýle si měl spíš sundat. Osinovky. To není možný. To byla rána. Ještě vejš. To jsou oni. Nice. Je to takhle nahoře tady v těch patrech. No a teď najít toho, jak střílel. To by se mi hodilo. Nahoru. Možná tam je taky. On co vystřelil někde tady zakempený. Jo. Co to je zomb tamhle leze? Já zrovna někoho nezahlídnu, viď? Jdeme zpátky, pojď. Refugee camp. Si jo, takhle. Doufám, že mě neoddělá od někaď tady z budovy. Je tamhle se kouří z čeho si v dálce. To bude bez tak ta benzínka tohle, no jo. Někdo to tam rozstřelil. Ale tamhle běží. Oh god. Trefa a zničil jsem ty bramburky, které by se mi hodily. To je karma prostě. Nic jiného jsem netrefil. Ale přímo ty bramburky. To já nechci já ho kuchnout. No? Když by bylo nejhůř. Tak aspoň mám co jíst, no. Sakra. To se nějak rychle stmívá. No, jdu směrem k tomu refugee campu. No, tak si asi musím rozsvítit, člověče. Tak a zase zhasnu. Protože tam je ten kemp nějaký. Lidský spálený steak, jo. Lidská izolace. Ale zase v tom třeba nebudu úplně vidět, viď? No, tak nevím, jestli to bylo chytrý. Tak. Stany. Jo, hlad. Proč? Kaš. Já nic nevidím jako mimochodem. Že jdu rozsvítit prostě. O, dalekohled. Hasni. Co tu chodí? Čutora. Taktická přilba. S nízkou izolací. Jo. Aha. Ale. Nikdo tu je. Hergot! Kde je? Kam zaběh?
Hala. Cože, kde je? Wow! Doufám, že máš něco k snědku. Ano. Co to bylo? Jsem mrtvej určitě. Co? Jovojs! Co to je? Jak to, že jsem nebyl mrtvej? Ale teď budu určitě už, co? No teda. Přátelé, kamarádi. Skyfall. Myslím si, že to není jako úplně špatný, docela zábavička tím, jak je to hodně PvP. Tak kdyby tam někdo z vás šel, tak napište, jestli se vám tam líbilo. A to je pro dnešek všechno. Díky moc, mějte se fanfárově. Čágo, snad jste se dobře bavili.